Kato, my jsme tady na otevření medový kavárny, kam chodí hodně golfistů a mě napadlo, ty jsi měla hodně sportovců jako partnerů a milenců, měla jsi taky někdy někoho s tou hůlkou? Já nemám ráda tyhle kluky s tou hůlkou, mně to přijde hrozně snobský sport. Když v dnešní době už to není tak snobský, ale pro mě to není úplně sport. Pro mě je sport, když se člověk u toho spotí. A mě tohle prostě nudí. A nudí mě i ty lidi, co ho hrajou. Na co vy se díváte, na jaký sport s Jakubem doma, když máte volno? My se koukáme na poker. Co? Na poker. Teď rozumím na pordo. Ne, to taky, ne. Se koukáme na poker a Jakub fandí Slávy, ale že by si doma někdy pustil fotbal, to ne. A já jsem Sparťanka, takže by to bylo i blbý. Máš zajímavé oblečení na sobě a když už jsme u toho medu tady v té kavárně, tak jsou tady takový kontrasty. Cukra, bič, show businessu se tam musí hodně používat. Napodobně musela ty si někdy fyzicky atakovat nějakou kolegyni nebo někoho v show businessu, že tě tak až našla, že mu dala facku? To asi ne. Jako já jsem občas nepříjemná, zlá, to jo, ale že bych někoho jako úplně zbyla, to ne zase. Teď asi nemáš takový to negativní období, pesimistický, spíš to medový, že jo? No teď já už budu mít jenom medový.